Když se to nezdá, když se podíváte potom na ten produkt, tak na tom je jedno kolik práce ještě přibalení, protože to krásně zabavený, juto, vysačka podepsaná, navázaná a podobně, takže ještě na tom hůčo práce dost. Takže Emička nám opravdu hodně pomáhá. Je nám i inspirací, co se týče potom produktu a podobně, k tomu se potom taky dostanu, protože jsme významně rozšířili letos i nabídku karamelu ucenej. Co se týče naší firmy, tak víceméně jsme rok, teprve jakoby SROčko firma, dva roky fungujeme na trhu jako producenti karamelu tekutého, jehož záměr produktu je, aby to bylo vysledilo. Pak máme ještě takový doplňkový sortiment výzátka, což si možná někteří starší, teď aby někoho se nedalo, pamatují, jako jsme si tomu říkali, super kandel se vyráděl s karamelou ty takový bombony. Takže to je úplně úžasná luxusní věc. Mimochodem se to třeba dali i takhle do krásný mužišky, jako dárková záležitost, to se líbilo panu doktoru Savkovi minule, že jo, který jsem byl dnešený. Protože to evokuje v podstatě krumlovskou růži, to taky takhle mazali. Je zajímavý, jak třeba takováhle věc, když to máme na stánku, tak je jeden, dva lidi ze stá to chytne a vůbec neřeší třeba cenu a prostě je to luxusnice, je to lidí a prostě je to jejich, už je to z ruky nevemu. Takže takové lidi hledáme. Co se týče, co teď dál ten firmu? Karamelu, já nevím, co se karamelu týče takový ty historie, my se tady odkazujeme na stránku, kde se pak můžete podívat, máme připravenou i ochutnávku. Tak se tady odkazujeme, že to tradiční slavino české kuchyně. Nejenom teda český, protože víme, že prostě karamel se slavilo v minulosti dřív a prostě doba posledních těch desítek let prostě karamel vynutila různými jinými náražkami a podobně, ale třeba naše babičky a podobně, a to mám informace z trhu, to jsem si nevymyslel, ani nevygoogloval. Kdyby třeba 75 let pán, tam mám snad rekord, řekl tím, že babička sladila všechno karamely, já znám a takovýhle řeči. A je opravdu to pravda, že prostě ty dřívejší hospodinky s tím sladily, s tím karamelem. A když jsem se ho pán chtěl ani uchutnat pána, když jsem se ho zeptal potom, no a když jste ho měl naposled puse, protože jsme si příjemně povídali, tak jsem si mohl už dovolit i takovouhle jakoby, otázku a pán řekl, že jsem byl malej,